Kupředu do minulosti. Kupředu do minulosti. Dávné recepty na nové problémy hledá Martina Kociánová. Milí posluchači, vítejte u pořadu Kupředu do minulosti. Od mikrofonu vás zdraví Martina Kociánová, ze zákulisí Ladislav Henek. V minulém díle jsme mluvili o našich zdravotních problémech a nemocech, které podle mého hosta odrážejí náš nemocný způsob života. Můj host to minule pojmenoval následovně. Ta společenská změna nebude, my tím bodem zlomu už dávno procházíme a je na nás, na změně chování každého jednoho, jak tu situaci přijmeme a jestli ta nevyhnutelná změna bude živelná a násilná, anebo vědomá a pokojná. Mým dnešním hostem je doktor Jan Hnízděl, internista, který se věnuje komplexní medicíně. Přeji vám hezký podvečer, pane doktore. Hezký podvečer. Minule jste vzpomenul bod zlomu s tím, že je úplně jedno, jestli si ho připustíme nebo ne, protože naše rozhodnutí nic nezmění na tom, že ten bod zlomu už započal a proces probíhá. Jak ten bod zlomu vnímáte vy? Co se děje z vašeho pohledu? Co se děje kolem nás? Co se děje v nás? Já to zase vnímám tedy z té svojí malé ordinace na těch pacientech, kdy před 15-20 lety, když jsem pracoval na klinice, tak ke mně přicházeli pacienti: pane doktore, bolej mě záda, žaludek, hlava, závratě, dělejte se mnou něco, tady mě máte. A divili se, když jsem jim hned nenapsal léky, anebo je neposlal na CTčko. No co to je za doktora, on mi ani nenapíše prášky. A v posledních letech obrovský obrat. A přicházejí ke mně ale skutečně davy pacientů, ale s úplně opačnou zakázkou. Pane doktore, beru spoustu prášků, je mi stále zle, poraďte mi, co já mohu a mám udělat pro to, abych se uzdravil. A zase já to vidím jako velikou naději i v kontextu té společenské situace, že lidé už si to začínají uvědomovat, že skutečně, že to tak dál nejde a že je to na nich, že oni musí na sebe vzít zodpovědnost za svoje zdraví, za svůj život, ale i za zdraví té společnosti. Žádný zlom ale nebývá úplně snadný. Řekněte, co si myslíte, že bude provázet nebo že provází tento zlom? Jak se bude dál vyvíjet? Máte představu? Já mám několik pacientů s rakovinou a už jsem od nich opakovaně slyšel slova: pane doktore, já jsem žil tak zničujícím způsobem života. Já jsem to cítil, že něco musí přijít, že se něco stane. A stalo se. Byla to rakovina. Ale oni to pochopili a v další větě mi povědí: pane doktore, já jsem pochopil, kde jsem dělal chybu, využil jsem možnosti moderní medicíny, ale já jsem se začal chovat úplně jinak. Já jsem se uzdravil a jsem úplně jiný člověk. Šťastný, spokojený, já děkuji rakovině. A záleží zase na nás, zda využijeme. A já se snažím, abychom tedy nemuseli jako společnost dojít až do stádia rakoviny. Protože to pak už nemusí mnoho lidí zvládnout, že skutečně takovouto zásadní změnu životní udělat a ustát tu rakovinu vyžaduje obrovskou sebekázeň a obrovské úsilí. Takže si myslím, že by bylo lepší, abychom tu změnu chování udělali dřív, než budeme muset čelit té společenské rakovině. Vy říkáte, že se musíme připravovat i na situace, o nich si myslíme, že nemohou nastat. Co máte na mysli? No já si myslím, že i ta současná tedy krize uprchlická, že to je situace, se kterou nikdo nikdy nepočítal, že je to skutečně novodobé stěhování národů a čelíme něčemu, co si neumíme představit. A to jsme teprve na začátku. A teď vidíte politici, jak jsou naprosto bezradní, dohadují se a snaží se, zejména tedy někteří, odvést pozornost od těch obrovských společenských problémů, a to je typické pro psychopaty, a ukázat na vnějšího viníka. Ale to dává smysl, protože k politické korektnosti asi neoddělitelně patří takovéto hlazení po srsti. No politik je politikem, protože chlácholí.
Přece lidé nebudou volit někoho, kdo jim do očí poví, podívejte se, je tady obrovský problém. Problém nás všech, způsobu našeho života. Ten růst už není možný. My to musíme řešit, to bude strašně bolet. Uchystejte se na to. No ve chvíli, kdyby politik tohleto voličům sdělil, no tak ho nikdo nevolí. Tak pochopitelně, že vynášíme na nejvyšší pozice lidi, kteří nám sdělují, nebojte se. My to zmákneme, my makáme, my to umíme. Vy nic nemusíte. Od vás očekáváme jenom, odezdejte nám vaši vůli, moc, svobodu, důvěru. My už si s tím poradíme. Jenom co s tím dělat, protože vy říkáte, doba zlomu je tady, je potřeba si to uvědomit a zařídit se. Trvalý ekonomický růst není možný, ale my stále právě volíme politiky, kteří nám ho slibují. Co tedy dělat? Já neumím, nemám žádný zázračný recept, ani ho nedávám svým pacientům. Já se snažím v mezích svých možností ve svém oboru. Já jsem neudělal nic jiného, než jsem se začal chovat jinak. Já nebojuji s tím systémem medicínsko-farmaceutickým, což jsem mnoho let dělal. A pak jsem zjistil, že je to nesmírně unavující, vyčerpávající a že to k ničemu nevede. Ale vystoupil jsem z toho proudu, protože jsem usoudil, že ta masa jde špatným směrem. A nejdu proti ní, protože by mě smetla, ale jdu si svojí cestou, která není úplně jednoduchá, není vyšlapaná, ale snažím se tuto změnu v mezích svých možností přinášet i na svoje pacienty. A ono to funguje. Skutečně i jedinec. Já nemám žádné výjimečné schopnosti vzdělání, kvalifikaci, ale i jedinec skutečně může iniciovat velikou změnu. Já jsem začal příběhy těch pacientů publikovat a vyšly dvě knihy v poslední době, prodalo se jich asi 100 000 výtisků. Obrovsky se to šíří. Na besedy chodí stovky lidí, nával pacientů v ordinaci. Ti lidé skutečně mají obrovskou touhu pochopit to, proč stůněme. Oni to cítí intuitivně, že se něco musí stát, že něco přijde. A já se snažím jim tedy vysvětlit ty společenské souvislosti jejich stonání, aby byli na tu změnu uchystaní, aby skutečně jsme nevědomně a nešťastně nedošli do fáze tedy těžké a nevyléčitelné rakoviny. Ale to je recept, toto. Ta komplexní medicína, kterou tedy já dělám a nabízím, ta je určená pro velmi omezený počet pacientů. Tedy pro ty, kteří pochopili, že oni jsou zodpovědní za svoje zdraví, za svůj život, za tuto společnost a jsou ochotní a schopni tu zodpovědnost vzít na sebe a odmítají se nechat manipulovat, ať už politiky nebo farmaceutickým biznesem. Je těch lidí stále více? Já zase mohu hodnotit jenom z té ordinace. Ano, skrze ty, kteří vám procházejí. Z mého tedy zorného úhlu pohledu, tedy z pohledu lékaři první linie ordinace, je ta změna obrovská. Stále více lidí říká o svých nemocech. Já vím, že to mám přes hlavu. A já si někdy říkám, jestli opravdu všechny ty naše nemoce pocházejí především z naší mysli, z naší psychiky, anebo jestli opravdu neexistuje nemoc, která je prostě nemocí sama o sobě. Mně žádná taková nenapadá. Já si nemyslím, že by to bylo jenom tedy z naší mysli, ale že je to způsob našeho života. Že je to tedy vlastně realizace toho způsobu naší mysli v tom praktickém životě. To je klíč k pochopení všech našich nemocí. Stále jsme si zvykli říkat, no jasně, to je civilizační choroba. Jako kdyby to byla omluvenka. To se dá pochopit, to je civilizační choroba. Co přesně civilizační choroba je? Co všechno se za nima skrývá? To je omluvenka. Jak jste správně pověděla, naprostá většina nemocí, vysoký krevní tlak, žaludeční vředy, cukrovka, dozvíte se, podívejte se, to je civilizační nemoc, na to musíte brát prášky. My konstatujeme, že je to civilizační nemoc.
ale my s tím nic neděláme, protože s tím nejde jaksi nic dělat. Ale civilizační nemoc znamená, že je to nemoc, která pramení z nemocné civilizace. No a já jsem dospěl tedy k závěru, že není možné tedy ignorovat. Já jsem nechtěl skutečně pokračovat tímto způsobem, povědět, podívejte se, vy máte civilizační nemoc, já vám budu psát prášky. Já se snažím lidem naopak je inspirovat a motivovat k tomu, aby pracovali každý v mezích svých možností na změně způsobu existence té civilizace. A pokud těch lidí bude dostatek, no tak nebudou civilizační nemoce. Jednou z věcí, se kterou se tak po modernu vypořádáváme, je bolest. Kdykoliv nás něco bolí, tak se v prvé řadě chceme té bolesti zbavit. A většinou se tedy zbavíme bolesti a tím pro nás ta věc končí. Ona se pak většinou vynoří v mnohem větší síle. Jak se chovat k bolesti? To je analogie strachu. Bolest, strach, to jsou obranné mechanismy našeho těla. Ta současná medicína považuje bolest, ale i ten strach za nemoc. A jestliže něco označíte za nemoc, no tak to se pak musí léčit. No a jak? No léky proti té nemoci. Jestliže je to bolest, no tak analgetika. Jestliže je to infekce, no tak antibiotika. Jestliže je to strach, no tak antidepresiva. My to potlačíme. Ale ta bolest, ani ten strach, to nejsou nemoce, to jsou skutečně obranné mechanismy našeho těla. Tělo nemá jinou možnost, jak s námi komunikovat, než tou bolestí tělesnou, anebo tím strachem, což je vlastně bolest duše. A my místo toho, než abychom se zastavili, když vám začne svítit kontrolka v autě, no tak každý řidič zastaví a podívá se, co se to děje, kde dělá chybu. Vy jste ji jednou přilepil žvíkačkou. Je to tak, no podle toho jsme skončili. Ujeli jsme asi 10 kilometrů a skončili jsme se zadřeným motorem, protože to udělá jenom úplný idiot. Každý zkušený řidič nebo každý soudný řidič, když se mu rozsvítí kontrolka, tak ví, že má zastavit, zvednout kapotu a zjistit, kde je problém, problém odstranit a pak teprve pokračovat v jízdě. Ano, a s tou bolestí nebo s tím strachem je to totéž. To není pokyn k tomu začít zalepit tu bolest tím analgetikem nebo ten strach tím antidepresívem. To je pokyn k tomu zastavit se a zvednout tu kapotu, tedy mozkovou kapotu, a zjistit, co nám to tělo tou bolestí, ať už tělesnou nebo duševní, co nám chce povědět. Kde děláme tu chybu analyzovat, odstranit a pak teprve pokračovat v té naší životní jízdě. Zajímají vás naše témata? Nás zajímají vaše názory. Diskutujte spolu s námi na našem Facebooku či webových stránkách Kupredu do minulosti. Ráda bych ještě přeci jen probrala deprese z toho úhlu pohledu, že jsme společnost, která se opravdu má dobře. Máme co jíst, prakticky všichni. Většina z nás má i práci. Máme přece jenom určité sociální jistoty. A lidé nemají třeba vyloženě depresi, ale čím dál tím víc lidí pociťuje jakýsi hluboký smutek. Co si počít s hlubokým smutkem? Naprostá většina pacientů my v ordinaci svými nemocemi, a je úplně jedno jakými, podvědomně sděluje: pane doktore, já jsem v životě nešťastnej. Udělejte něco, abych byl zase šťastnej. Ale od toho tady není medicína. Medicína není skutečně určená k tomu, aby činila lidi šťastnými. O to štěstí, to si musí každý zasloužit a postarat se o něj sám. Já jim mohu taky napsat antidepresiva, ale chemické štěstí. No ale to jim štěstí nepřinese. To je skutečně jenom odložení řešení té jejich nešťastné životní situace. Ale je naivní v tomto spoléhat na medicínu, což se bohužel děje. Že lidé
nechápou, co se to s nimi děje a necítí se, jsou smutní, protože nevidí naději, co se děje ve společnosti, rezignují, no a přicházejí si hledat to řešení do ordinace. Ale co může potom doktor? Já jsem se o tom bavil s kolegyní na psychiatrii, ona povídala, no já už bych mohla vydávat ty antidepresiva, už by se mohly vydávat někde v samoobsluze. Na to nemusím studovat medicínu, já to prostě distribuju, to můžu dát každému druhému. To není řešení. To je skutečně, a jak už jste pověděla zase, ti lidé, kteří trpí v současné době úzkostmi, depresemi a strachem, tedy těmi obrannými reakcemi, tak je to informace o tom, že ten jejich organismus ještě vzdoruje, že oni ještě něco cítí, že ještě nejsou úplně zlomení, zdevastovaní tím společenským systémem. Zatímco ten, kdo je adaptován na tento společenský systém, tak je v podstatě postižený. On je nemocný, protože když se adaptujete na něco patologického, tak se sama stáváte součástí té patologie. Takže dneska v podstatě úzkostní, depresivní lidé jsou v podstatě ještě tedy vzdorující a bojující a je to určitá naděje a hledající, ale zatím moc nenacházející. Vy jste svého času uvedl příklad jedné své pacientky, která byla manažerkou farmaceutické firmy, která nakonec úplně změnila svůj život, pomáhá v nějaké sociální skupině, kromě toho začala chodit na kurzy dřevořezby a lekce harfy. A když to někdo poslouchá, tak si v tu chvíli řekne, dobře, ale já vlastně ten život, který vedu, mám rád. Není mi dobře, necítím se dobře fyzicky nebo psychicky, ale mám ho rád. Já mám dvě děti na vysoké škole a podobně. Já se nemohu teď chytnout za ručičky a říct si, budeme chudí, ale šťastní, budeme mít košile zaplátované, leč vyspravené a čisté a budeme se všichni mít rádi. Možná právě ta věc, kterou nabízíme, je vystoupení z Matrixu, který se každému nelíbí. To já si ani nemyslím, že by bylo nutné a žádoucí. A to, co já dělám, já se taky nevzdávám těch vymožeností té špičkové medicíny. To, co já dělám, to není nic jiného, to není nic revolučního, vědeckého, objevného. To je návrat ke zkušenosti, tradici a moudrosti starých rodinných praktických doktorů. Takovej doktor znal rodinu, dědečka, babičku, děti, věděl, jak se v té rodině žije. A když k němu někdo přišel, no tak dokázal ten jeho zdravotní problém velice rychle zasadit do souvislostí života té rodiny a v těch souvislostech také léčit. Tedy ta komplexní medicína je návratem k této tradici zkušenosti a moudrosti, ale v současné době i s využitím všech vymožeností té špičkové medicíny. No a v tom společenském kontextu zase to neznamená, že bychom měli tedy měli okamžitě rezignovat, vystoupit. No to nejde. Skutečně to letadlo letí tak rychle, že vyskočit z něj je tedy velmi obtížné, ale bohužel si myslím, že to bude nutné. Ale není nutné současně tedy se vzdát úplně všeho a vrátit se do lesů, ale snažit se tedy vrátit i k těm tradicím, zkušenostem a moudrostem. A já si myslím, že bychom si měli neustále opakovat všichni nádhernou větu varování indiánského kmene Cree, které zní, až porazíte poslední strom, až otrávíte poslední potok, až vylovíte poslední rybu, tak zjistíte, že peněz se nenajíte. Když se člověk cítí špatně a jde k lékaři, tak očekává pomoc. Je zranitelný v tu chvíli, protože má trápení. A vy říkáte, že
se zjistilo, že závažnost objektivního nálezu při prvním vyšetření není tak důležitá, ale důležité je sdělení lékaře, jak dlouho bude pacient se zády stonat. A co mě zaujalo ještě víc je, že podle vás to funguje i tehdy, když lékař pacientovi řekne, že má typ rakoviny, na kterou se umírá do 2 let, tak pacient srazí paty a poslušně se zařadí do statistiky. Opravdu může s naší myslí, s naší psychikou a potažmo s naším tělem tak cvičit pouhá informace? Ne pouhá informace, ale autorita, která nám tuto informaci sděluje. My vzhlížíme k lékařům s obrovskou tedy úctou a respektem. A to skutečně byla velmi kvalitní studie, kterou udělali ve Švédsku, kde zjišťovali, co tedy rozhoduje o tom, jak dlouho stůně pacient s bolestí zad. A potvrdilo se, že to tedy nebyla závažnost objektivního nálezu během toho prvního vyšetření, ale instrukce pana doktora, jak dlouho ten člověk bude stonat. Když pověděl, to vás bude bolet 14 dní, stonal 14 dní. Když pověděl, to vás bude bolet měsíc, stonal měsíc. A já se s tím setkávám, nádherný případ je, přijde pacient s bolestí kyčle. Automaticky je odeslán na rentgen a pak mu pan doktor sdělí, podívejte se, vy tam máte artrózu, to může být 2 nebo 3, s tím už toho moc nenaděláme. Já vám tam píchnu injekci, tady máte brufen, ale obávám se, no tak počítejte s tím do 2 let, to bude na endoprotézu, to vám garantuju. A tímto způsobem spustíte vědomé i nevědomé způsoby chování toho pacienta, že on skutečně rezignuje na tu péči, poví si, no tak pan doktor, to je špatný, s tím se nedá nic dělat, do 2 let ho tam máte. A přijde, pane doktore, vy jste to věděl. Skutečně 2 roky jsem tady. Ale tentýž nález, pokud skutečně ten kyčelní kloub není úplně rozpadlý, můžete tomu pacientovi interpretovat úplně jiným způsobem. A já se o to snažím, sdělím mu, podívejte se, nález tam máte, artrózu tam máte, ale není to úplná katastrofa. Jestliže začnete cvičit, pojedete si do lázní, schodíte pár kilo, odpočinete si, tak vám ten kyčel může fungovat ještě spoustu let a klidně se můžete té endoprotéze vyhnout. A tímto způsobem naopak motivujete toho pacienta, uklidníte, vysvětlíte mu tu situaci a poradíte mu, co on má a může udělat proto, aby si ten kyčel zachránil. A to je zase analogie i s tou naší společností. Můžeme těm lidem povědět, podívejte se, s tím se nedá nic dělat. To prostě, to bude operace, pošleme tam těžkooděnce a nebo jim to můžete vysvětlit v klidu, aby to pochopili a byli nakloněni a motivováni k té změně, na které ale oni se budou muset, pokud si budou chtít zachránit ať už ten kyčel nebo cokoliv jiného, tak na té změně se nutně bude muset každý podílet. Vývoj samozřejmě nelze vrátit jednoduše do minulosti a my už jsme jako společnost i lidé, jednotlivci na té své cestě poměrně hodně dlouho. Tento pořad se jmenuje Kupředu do minulosti. Řekněte mi, co si přesto ale můžeme třeba z minulosti odnést jako zásadní ponaučení? O jaké dávné a stále platné hodnoty si myslíte, že se můžeme stále opírat a měli bychom se na ně rozpomínat? Tak mně v medicíně se nesmírně osvědčila stará lidová přísloví. My máme obrovské tradice lidovou moudrost a můj velký vzor a učitel, pan doktor Šavlík, mi vždycky klad na srdce, že veškerá vědecká medicína není nic jiného než složité, klopotné a nákladné potvrzování pravdy lidových přísloví. A když čtu, že vědci ve Spojených státech byla obrovská studie, stálo to $několik milionů, tak zjistili, že z nešťastné lásky může puknout srdce. No to se mohli zeptat mojí babičky.
ta to věděla dávno. My bychom se měli vrátit k těmto tradicím, moudrostem našich předků, ale aniž bychom přitom rezignovali na ty současné možnosti špičkové vědy a techniky. Ale pokud budeme spoléhat jenom na tu vědu a techniku, tak si myslím, že jenom ta za nás tu současnou nesmírně tedy složitou společenskou situaci nevyřeší. My nemůžeme spoléhat na nějaké expertní vědce. A oni už si taky nevědí rady. Já už mám i klientelu tedy špičkových ekonomů z Evropské unie, kteří stejně jako jiní manažeři užívají antidepresiva plnými hrstmi. Oni sedí v tom letadle s námi a už nevědí, co dál. To nemá ekonomické řešení. Stejně jako rakovina nemá jenom medicínské řešení, ale zejména řešení ekologické a mravní. No tak ani ta ekonomická krize nemá jenom ekonomické řešení, ale současně i řešení tedy ekologické a mravní, tedy ve změně způsobu našeho chování. Pane doktore, vy jste teď řekl, že oni letí v tom letadle s námi. Prosím vás, kdo teda to letadlo řídí? Jestli i oni se vezou. Já nechci jmenovat, já mluvím vždycky o psychopatech, opilých, mocí a alkoholem, kteří už nekontrolují ani sami sebe, natož letadlo plné lidí. Koho ti myslím, ať si každý tam dosadí libovolné jméno. A my se jim skutečně odevzdáváme a spoléháme, že oni to mají pod kontrolou. Nemají a je úplně jedno, jak se jmenují. Je nejvyšší čas tedy letadlo opustit, vrátit se na zem a té zemi se omluvit za to, jak jsme se k ní dodnes chovali. Pane doktore, díky vám za návštěvu ve studiu, díky vám za to, že jste se podělil o vaše zkušenosti, které jste za svoji praxi načerpal. Děkuji vám. Děkuji za pozvání, nashledanou. Milí posluchači, příště už změníme téma, ale pokud máte zájem, tak si další část našeho rozhovoru s panem doktorem Janem Hnízdilem můžete jako bonus poslechnout na našem webu a Facebooku Kupredu do minulosti. A co nás tedy čeká příště? Dozvíte se, co dělat, kdyby nastal velký celospolečenský malér. O rozsáhlém blackoutu či jiných věcech z hůry, které by mohly změnit naše životy, jsme už hovořili s bezpečnostními analytiky, energetiky, vojáky i prepery. Teď jsme si pozvali vysokoškolského pedagoga, který na jedné naší vysoké škole vypracoval se svými žáky studii na téma, jak by se měla naše společnost připravovat na případnou katastrofu, která by nám všem obrátila život na ruby. Vedoucí tohoto projektu nám řekl, proč se do podobné studie se studenty pustil. Mám děti a vlastně v každý okamžik si člověk uvědomuje, když ráno propouzí a v místnosti je teplo, když jim připravuje snídaní a když potom třeba s nimi jde po ulici a vnímá vůbec tu fascinující komplikovanost celé té naší společnosti, jak každý dělá vlastně svůj dílčí malej kus práce, dohromady to funguje, tak se člověk právě neubrání úvahám toho, co se stane, kdyby tento nádherný, ale na druhou stranu nesmírně komplikovaný systém přestal náhodou fungovat. Pokud vás tato témata zajímají, tak vězte, že další informace, a to z nejrůznějších vědních oblastí, se můžete dozvědět třeba v dokumentu Touha po poznání. V neděli na Prima Zoom. Příští týden se uslyšíme opět v pravidelném čase 18.30 na Dvojce. Své nápady a postřehy nám pište na naše facebookové či webové stránky Kupredu do minulosti anebo volejte na záznamník 22 155 24 68. Martina Kociánová a Ladislav Henek se na vás těší opět v úterý. Zatím se mějte hezky a něco pro to dělejte. Nikdo jiný to za vás neudělá.